Ahoj, ahoj, vítejte při dalším pokračování série, ve které se projídáme do Farlands ještě dál, tentokrát u 117. dílu, utíká to jako voda, a doufám, že jste se dneska měli úplně převelice krásně a že jste připraveni na dnešní pokračování do Farlands ještě dál. Doufám taktéž, že máte připraveny nějaké lahody pořádné tadyhle na zakousnutí a že případně máte i nějaké pořádné pití, tak abyste mi tady neumřeli žízní, protože já tady mám celou novou flaštičku, takže pojďme vyrazit. A já teda dneska vás tadyhle nebudu muset aspoň tadyhle od vás somorovat pití, takže to se vyplatí, bych tak jakože řekl, co se tak povídání týče. Tadyhle to jsem dokonce i pobral, no tak tohle to jsem nevychytal, ale nějak tak jsem to tady pobral. Co se lodičky týče, no tak to ještě uvidíme, ale asi s tím nic moc neprovedeme, hold budu muset mít takhle krafťák na dvojce a lodičku teda takhle nějak... S lodičkou se takhle nějak projedeme a jezdíme. Takže vítejte všichni. Odjel nahoru. Je mi líto, Bulboj, asi to budeš muset napsat znova. Teďko jsem to úplně vůbec nestih, takže omluvuju se. Převelice. Nedupinkát, ty spotkon. Fakt ne, tak to je velký špatný rex, jestli měl bys. Jestli chce spát, tak celý den se těším na stream a ty mě vyženeš. Ne, tak já tě nechci vyhánět, že jo, ale tak jestli pinkáš, tak prostě já nevím, no, ještě jestli jsi nemocnej, tak to bude lepší. Tou cestou toulavou v MC Red má hravou, no to rozhodně Kliome, souhlasím. Ahoj Mouku. Měla jsem se báječně trošku unavená, no přesně tak Judo, přesně tak, já taky úplně dneska totálně nějak unavený z ničehož nic. Vůbec se nic dneska nedělo takového nějakého unavujícího a přitom jsem úplně totálně utahaný, asi to bude tím, jak bylo venku divný počasí. Mám pití celou vanu, tak to jo, tak dobrou žízeň. Jsem tak trochu línej, zapnul jsem si televizi a do té televize jsem si pustil obraz PC, jako chat jsem použil můj iPad, tablet a takže ležím na sedačce a s tabletem v ruce, tak to je super Bulboj, to se vyplatí ovšem, to se hodně vyplatí, to se vyplatí víc jak míň. Ave Wolf, ave i tobě. Mám se dobře, už se, taky jsem unavený, že? Já taky, ale tak zítra, nevím, zítra já, co mě se týče aspoň, tak já mám zítra volno. Takže nějakým způsobem bych se mohl tady dát dokupy, uvidíme, těžko říct, jestli to povede či ne, hele a zase už to bylo desynchronizovaný, to je největší kentán, jděte se na to, no, to je fakt paráda. Ale zítra mám volno, takže bych mohl být nějakým způsobem snad méně unavený, uvidíme, těžko říct, třeba budu ještě víc jak dneska. A tím pádem bych tadyhle potom aspoň mohl být na večíři taky nějakým způsobem připravený, co se tak jako... energie týče a tak, takže si myslím, že to by docela šlo zítra snad, uvidíme. A co jako, aj Vicmacu, nebo Vicmaku, vítej, jak pak ty se dneska měl, jak pak se ti dařilo, budiš vítán, ahoj, ahoj. Ahoj tobě Kiki, tak též vítej, ahoj, ahoj, jak pak se vám dneska daří, ahoj tobě Piano, ty všichni vítejte, kdo přicházíte, ahoj. Vítejte, vítejte, co jsem to provedl, cože. Tak to jsem ještě nezažil, kdyby se to dalo takhle do dvou staků, to jsou ovšem jiné láže. Zrovna jsem přišel na cestu, jejej, mám tě pozdravovat od Kodíka, jo, děkuju moc, taky pozdravuju, když tak, kdybys ho nějak potkal v poslední nějaký nový době nebo něčem takovým. Znáš ten pocit, když ti ve škole svítí slunce na tebe a ty usínáš? To neznám, to se mi nikdy nestalo, svítilo na mě sluníčko vždycky a vždycky jsem si to užíval a bylo to úplně super. No, chudák strom, to si vyfotím. Chudák jeden malej. Jinak jsem vlastně ani neříkala, co jsem měla dneska dobrého. No povídej, Joudel. Měla jsem knedlíky s jogurtovou čokoládovou polevou, možná tam mohla být i zmrzlina. Oh, ale neuvěřitelně jsem se toho přejedla. No to věřím, to zní hodně dobře. To zní naprosto výborně. Ještě jestli tam byla i zmrzlina třeba nebo nějaký takovýhle lahůdky, no to musela být lahůdka úplně výtečná. To doufám, že si pošmákla víc než míň, ještě když se s tím přejedla, tak ještě aby taky ne, že jo. Proč by se z toho jinak přejídala? Proč by se z toho taky jinak přejídala? Smire, ty jsi pojmenoval včerejší cestu Ayala v Kempin, no jasně, jasně, že jo, foržo. Však hodně jsme se tam bavili o tom, že jo, o kempení a o takovýchhlech věcech, tak tím pádem jsem to tak musel pojmenovat, to bylo potřeba, když obzvlášť, když jsme potom viděli Ayala v Kempin. To bylo naprostá nutnost. Zajímalo by mě, kdy vyjde nový dokument TKJK, no to těžko říct. To těžko říct, já nevím, to musíme nechat, jestli někdy bude mít Rose taky čas a chuť na to, tak aby s tím taky něco udělala, ale zase vemte si, že má taky jiný věci na dělání. Takže to nemůžete brát takhle to.
Tak věci se stávají a myslím si, že takhle si to pamatujeme všichni, takový ty svoje nejbližší příbuzní. Takže já si myslím, že to není zas tak nutný, aby to teďko bylo nějak předělávaný. Chudák strom, určitě to byl stromovous, já si myslím, že jo, no. Já si myslím, že jo, a že tenhle to byla velmi špatná nápadovost. To jsem zase jednou vychytal, teda to vám povím. Nedělejte mi furt chutě, bohužel to seš asi na špatném streamu, jestli nechceš dělat chutě. To ses asi drobátko netrefil. Jak to tady vypadá s tím? Mám jenom dvě, mám tři dokonce ty vlny, z jedné ovečky tři vlny, no neblázněte. Neblázněte, až takovouhle tu, jo, až takovouhle výhodu jsem měl. Tak to se ovšem vyplatí. Biom s červenýma krávama na cestě jsem nenašel, našel jsem biom pouze s krávomůrkama, který mají na sobě ještě mochomůrky, ale myslím, že myslíš asi ty, protože nic jiného není, co by mohlo připomínat červenou krávu, ale je to docela vtipný pojmenování. Každopádně ano, našel jsem už dva, tuším, nebo tři, nejsem si jistý. O víkendu asi možná snad, OK, spíš o víkendu, tak to jo, tak to by bylo super, ne, Rose, to by bylo skvělé. Aha, takto, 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 takto. Tak a sem a šup a hups. A hups a šup a je to. No super, to se vyplatí. Měl jsem housky, protože jsem nemocen. Ale co zdraví Jenap Mr. Vím? What? Co jako, to jsem nepochopil asi tak úplně. Ale OK. Ale OK tedy, když to říkáš. Jo no a snad brzy bude lépe, souhlasím. Souhlasím, snad se tě to brzy pustí a bude to lepčejší. Budu držet palce. Smre, používal jsi někdy češtinu? Jo a krávomurka je v češtině mushroomkau. Já vím, já to tak používám právě kvůli tomu, že to tak je. Ono je to úplně tak blbý překlad, až se mi to líbí. To je úplně nejhorší překlad, jaký může být, jako prostě krávomurka. Pardon, jakože, ale prostě to kdo vymyslel. Nepoužíval jsem to nikdy, jakože, že bych s tím hrál. Jediný, kdy jsem to používal, tak to bylo z recese, kdy mi to přišlo, kdy jsem hledal takovýhle ty blbý názvy a smál jsem se tomu, co tam všechno vymysleli a podělali. Jakože to když ještě prostě se říkalo cobblestone dlaždice, tak prostě takovýhle ty věci, jo, prostě the fuck. Jak pokračují plány na přespání TKK pod čirákem? Těžko říct, Filipe, vůbec nějak, nějak jsme to neprobírali. Takže tak asi no. Nemohl jsem si vzpomenout, jak se jmenují, no jasné. Jasné, jasné, Mouku. Tak věci se stávají. Zdraví na prvním místě, jo, je to tak, Piano, je to tak. To souhlasím naprosto, naprosto přesně. Měl před pěti měsíci jsem měl slepý střevo, tak to jo. Tak to jo, no tak zase aspoň jestli už to máš takhle, jestli to máš vyndaný, že jo, tak aspoň to máš z krku. Aspoň to máš, nemusíš tím už nějak přemýšlet žádný kraviny, že jo. Mě to jenom jednou rozháněli a co jako. A mám ho pořád, takže asi tak, no. Takže pořád to mám takový jakože nevím. Nic neslibuju, jasné, jasné, Rose, to však to vůbec neřeš, jo, to není žádná povinnost ani tak. Když se ti do toho bude chtít, tak to udělej, když se ti do toho nebude chtít, tak se na to vyprdni. Úplně bez nějakých těch výčitek nebo problémů nebo čehokoliv prostě. To je jenom na tom, že pokud se ti do toho chce, tak to můžeš udělat. Držante, písek je bílý, jak paže Danieli, no to rozhodně. Monitory Tesselatan vám všem. Není zač, Kavu, není zač, jestli to bylo na mě, ale asi nebylo. Pojďte mi někdo držet víčka, já ještě nechci spát. Jaj, tak to jo, Carlosi. Dvojtečka, o. Vzpomeneš si na tvoji první verzi MC, co jsi hrál? Alfa, beta? No, pre-alfa. Hrál jsem ještě před alfou. Docela nějakou dobu. Ale bylo to jenom takový to, bylo to v době, kdy byly secret updaty, ale hrál jsem to jenom chviličku a zase jsem to vypnul. Potom hlavní, když jsem začal hrát, tak byla alfa, ale úplně první, když jsem zjistil, že existuje vůbec Minecraft, tak byly secret updaty, bylo to mezi prvním a druhým secret updatem, když jsem to nějak tak počítal takhle na prstech ruky minule.
Takže nějak tak asi by to mělo být. Jestli to tak je nebo není, nevím, těžko říct, ale zkrátka už hodně dlouho hraju Minecraft. Už hodně dlouho. Aha. Ale mě ho nechali a pak jsem díky nim musel znovu na operaci, no tak to je otřesný. To ti nepřeju piano, no, to je blbý. Já jsem dal češtinu na verzi 1.7.2, kam se redstone říká rudit. No jasné, to je nejhorší, prostě rudit. Rudit, světlit a takovýhle věci. A ruditový porovnávač, nebo co to bylo, nebo něco takovýho, prostě da fuck. Smrej, jdu tě podvádět s písničkama, tak zatím, aha, tak jo, tak zatím, ahoj Rose, ahoj. A příjemnou zábavu přeju, případně kdybychom se už neviděli, tak dobrou noc i. S mým pamětí, nevím, Filipe, to nebylo na mě, se mi zdá. Nejsem žádný odborník, ale asi nebudu Filip. Smrej, morituto te salutant, what? Všem bych moc neříkal, víš, to znamená, vím, no. Ale tak jako víš co, tak prostě já nevím, tak proč ne, že jo. Proč ne, tak jakože víš co, prostě věci se stávají. Zase pryč, tak ahoj, měj se, piano, dobrou noc ti přeju, dobrou chuť, ahoj, ahoj. Byl tvůj nejhorší úraz, nejhorší úraz? Cože, já jsem jak moc takhle na úrazy netrpěl. Jakože, nevím, no, když takhle jsem si jednou hrál s tou, s anténou od rádia a rozříznul jsem si tady ten prst, jakože docela pěkně. A doteďka to vypadá, jako když tam mám o jeden článek navíc. Ale nevím, no. To je asi tak, já nevím, to je asi tak všechno. Jinak jsem nikdy nějak takových věcí se vyvarovával většinou. A Ladíku, děkuji ti za follow, vítej do TKK, doufám, že ti tady bude líbit a že ještě někdy přijdeš. Ahoj, ahoj, povídej, jak pak to dneska jde? Jak pa se ti dneska daří, to je docela neto. Nemálo hluboká rokle. Jen co je pravda. Ještě ten komentář, já už jsem ho neviděl, bohužel, buboj, bohužel. V tu chvíli, kdy mi zmizí tadyhle z toho chatu, co je takhle napravo, tadyhle v tom kyblíku, tak v tu chvíli já ten komentář už přestávám taky vidět, takže už se do něj nějak potom nemůžu vrátit. Bohužel. Snad uvidíme, tak snad jo, uvidíme. Uvidíme, jestli uvidíme, Rose, uvidíme. Tak ahoj, ahoj zatím. Před 6 dny jsem si dal narozeninový nový úkol, že musím koupit na jedné německé stránce CSGO Knife Gambit Tiger Tooth a už ho asi koupím, je fakt pěkný. Tak, jestli se ti líbí, tak proč ne, no. Ale ta je hluboká, že? Úplně má úplně moc. Já jsem dal češtinu na verzi 1.7.2, jo takhle, kdy byl, co to je tady za creeproviny? Jaký creeprovinky, to se mi nelíbí. To je špatný pořad. No, co už. Tam se redstone říká rudit a teď je to rudý kámen, cože? The fuck. Tak to jako jo, no. To by mě zajímalo, jestli jsem to snět nebo ne, to jablíčko. Nebo jestli je to jenom nějaký zpomalený. Je to zpomalený, tak to je super. Je to fakt hodně zpomalený. Rudý kámen se tomu říká, jo, prosím tě. Měl jednou díru v koleně, no prosím tě, protože jsem z kola spadl na velký kámen, tak to je velký špatný. To je velký špatný teda, no, to ti nepřeju. Já to odeslal a najednou se mi pustila hudba ze Star Wars, ale na klavír, tak to je ono. Můj nejhorší úraz bylo sedřený a naražený koleno, po docela drsný bouračce na kolene. Měl jsem tehdy trošku štěstí, no, tak to je pěkný teda. Tak lepší mít štěstí, no, aspoň že tak. Aspoň že tak, když už nic jiného. Mám dobrotu, chutná mi to až už od malička, zdobení na dortíky. Jo, to je výtečný tyhle ty věci, to je pravda. To souhlasím. Tak dobrou chuť. Podívej se do popisku streamu, Ladíku, doporučuji. Přišel si teďko nějak nově, takže bude se ti to hodit. Já podvádím Adriana a pouštím si klasickou hudbu klavír a rozplývám se tu. No však proč ne? Proč taky ne, teď to je super. Skvělý nápad. Já na snowboardu si nalomil ruku, no, gratuluju. Gratuluju, to se vyplatí. Takže další nějaký zlomenoručník nebo nějaký takovýhle věci, co tady všichni dělají pořád. Jak já to, ježišmarja, co to bylo? Mě to neskočilo, mě zase tadyhle nefungoval sprint z nějakého důvodu, to nechápu. Ten sprint mi tadyhle dělá poslední dobou docela nějaký kopičinky. Spíš to tlačítko teda, kterým ho držím. No ale tak co už.
co už, nějak to tady dáme zvládnout. Mějte se všichni, kdo odcházíte, dobrou noc a dobrou chuť, ahoj, ahoj, dobrou. Mě nabouralo auto na chodníku, teď mám v těle kousky železa, no prosím tě. Tak to jo, Kefel, tak to je taky pěkný teda, to je nádhera, no. To je teda paráda. Nejhorší úraz byla pohmožněný na čela, pravá noha, zlomený zápěstí na levé ruce a naštíplý zápěstí na pravé ruce, lehký otřes mozku. Ne, bože můj, co to všichni děláte, prosím vás, dámy a páni. Achievement Taking Inventory je v češtině, co mám v kapsičkách, jako what? No, what? Nevím, no, těžko říct, prostě pochybnost. Prostě pochybnost, co vám mám povídat. Dneska to bude hodně nelehký jsme, ne. Dneska na hodině hudebky jsme poslouchali něco. Ještě mi tam nedojelo další. No, to jsem zvědavý, co to bude. Purpur blokuje fialový blok? No, tak proč ho nepřejmenovali rovnou purpurový blok? To fakt. Nevím, no, divné. Jsme poslouchali klasiku a pak učitelka řekla, a teď co posloucháte vy, a pustila jsem myšu. Ne, pečivo, chleba, 4 rohlíky a tedy musela jsem to trpět půl hodiny, no to nechceš. No to věřím, Bajdo, to je otřesný. To nechceš. To fakt ne. Jsem padal ze stromu, no, tak to je ono. Tak to je pěkné. Rozseknutá hlavička, no vy jste experti všichni, koukám, no. To se vyplatí. A co jako? Co to je jako za údolí tadyhleto? To je pěkné, no. Ruce železo, kolení protézu, ten pán se uhýbal jedné paní, co šla po silnici a srazil tebe, jo. Tak to je fakt pěkný teda, to se vyplatí. To je chytrák, no. To je pěkné tedy. No co už. Tak já hlavu ohnul bradu, ta, což je hrazdu, ta hrazda je už nepoužitelná ta, a hlava byla rozseknutá, no taky krásný. Byly otřes mozku, no jasně, proč ne, že jo? Rozbil jsem kámen tím kolenem, protože jsem na něj spadl, tak jsem viděl na chrupavku. No nádherný, to je super. To se vyplatí prostě, no. To se hodně vyplatí, takovýhle věci. I vy jedni. Tohle budu kreslit, o, tak hodně štěstí. Hodně štěstí, Wolfe. Ahoj, Houbinče, vítej. Jak pak se dneska měl, jak se ti dařilo? Když vítá, ahoj. Vítej. Ty květinky jsou nádherné, já souhlasím, i tyhle ty, že jo, takhle, i to... jak se zakramene tato kytička. A i to slunečnicový pole vypadá krásně. Vítej zpátky, Rose. Je mi ještě větší smutno jak předtím, prosím tě, Rose. Jak je to možné? Co jsi to pouštěla za písničky? Aha. Tak většině? What? Nechápu teďko, o co jde, já to tady nějak moc teďko nestíhám ten chat, takže nevím asi vůbec, o čem se tam nějak občas někdo bavíte a tak. To se omlouvám. Hlavně, že ne, hrazda rozsekla a hlava nepoužitelná, no to je pravda. To je pravda, Galactus, s tím souhlasím. Nejhorší úraz byl, když jsem chytal zmii, a proč jako to dělal? Mě nějak kusla vtipný je, že byly asi 4 roky, jsem myslel, že je to úžovka, no tak to je super. Se vyplatí. Slunečnice jsou boží celé pole, já souhlasím, no. Já souhlasím, takhle to je plně krásný, že takhle do dálky, když se podíváme, tam jsou všude ty slunečnice a kytičky, to je paráda. To je jiná paráda. Večeře spapkaná, tak jdu spát, dobrou noc a hezké sny všem, i tobě, skvěj, krásně si vypínkej, dobrou noc, dobrou chuť a ahoj, dobrou noc. Jsem na praxi uvařil knedlíky a voda z nich se přelila ven a já do ní uklouzl, ne, a ruku přimáčkl na poklici, teď tam mám jizvu, no, tak taky krásný, no. Hlavu díru do zdi, taky paráda. Já bych to radši nechal, tyhle ty věci už kdo ví, k čemu se tady ještě dostaneme. Nevím, jakože nevím jak vy, ale nemyslím si, že to je úplně nejlepší téma. Mám ti pár českých překladů, zkus je uhádnout.
šíře zorného pole, no to je FOV parní vozík. What? Jak jako parní vozík? Si děláš srandu, to je jako, že Minecraft bit furnace je parní vozík, jo. Fuck. Podavač, no podavač, tak to je dispenser nebo dropper. A nevím nikdy, který z nich to bude, no to bude dropper nejspíš. Vejce uvnitř je, no jasné, to je spawnek, že jo, to je naprostý kentárny tyhle ty věci, no. A většinou z těch názvů znám, protože prostě, jak ti říkám, koukal jsem na to a smál jsem se tomu docela dlouho. Ale nevím, no, prostě je to pochybnost. Můžeš si chlubit, že jsem se ve čtyřech chytal jedovatý hady. No to je pravda, Galactusy, to můžeš. Je, pardon, teďko jsem se tadyhle potřeboval napít. Celou dobu už jsem tadyhle měl žízeň. Nebo začátku dílu jsem si takhle říkal, musím se napít, mám docela už nějak tak žízeň. Tak jsem tady odevřel tu vodu. A do teďka jsem se nějak nezastavil, co se tak týče toho, co se tak týče kecání a takhle hýbání myší nebo klávesnicí nebo tak. Tak konečně jsem se mohl taky trošičku napít, i v jedním, mě tady takhle normálně vysušíte zaživa. Nebo ohňostrojová hvězda? Co? Když jsem byl malej, jsem spadl na hřebík, zapíchl se mi těsně vedle oka, lol. No nevím, jestli to úplně lol. Já nevím teda, jakože já nejsem žádný odborník před věci, tohle to bylo krásný zase jednou. Ale jakože já nevím no, tak prostě nevím no. Asi jsem divnej, ale takovýhle věcem jsem se radši vždycky vyhejbal. Nebo jsem nikdy nedělal prostě takový věci, kterých by se mi asi mohly stát nějaký takovýhle pochybnosti. Asi jsem pochybnej já, nebo já nevím, ale nevím no. Vždycky jsem na sebe dbal nějakým způsobem. Můžu se chlubit, ve čtyřech letech jsem byl stejně blbý, jak většina třídy teď. No, gratuluju. Ahoj Zuzi, vítej. Jak pak jsi dneska měla, jak pak se ti dařilo, budíš vítána, ahoj, ahoj. Jak pak to dneska jde? Místo Open to LAN otevřít použití LAN. Tak proč nepřeložili i to LAN, když tam překládají úplně všechno? Takže Vlad, za to bych je zabil, no to se ti nedivím, to je pochybný, no. Jen co je pravda, hele, tak tam se ovšem vtipné. Tohle to je ovšem hodně vtipné, jakože odkud to vyfotím takhle. Se takhle ještě k tomu vyfotit tudy. Protože proč ne, že jo, co to jako je za leknín. To jsou mi teda věci. Jaké hry máš ještě rád kromě Minecraftu? Když se podíváš do popisku streamu, tak zjistíš, že nehraju žádnou jinou hru než Minecraft. Kromě třeba ještě takových min, jakože hledání min, je tamhle ten, to je pěkný. Mimochodem tamhle je spawner na ty mini pavoučky. To je taky docela zajímavý. Ale kromě hledání min a případně ještě nějakýho solitéru, tak nehraju žádný hry. A to hraju většinou jenom na mobilu, takže tak. Tak Smírku, strašně mizerný den, není vhodné do chatu, jasně. Čekám o cestě, jasně. No, velký špatný. Já nevím, jakože celkově dneska spousta lidí mělo takový divný den. Celkově byl prostě takový nějaký unavený nebo něco, já nevím, celkově den. A nevím, no, je to zvláštní. A fakt, spousta lidí. Ahoj, honej, vítej. Ahoj, tobě, Pio, taktéž vítej. Jak pak jste se dneska měli? Ahoj, tobě, Jakube, taktéž vítejte všichni, jak pak to jde? Než proč každému dospělému přijde MC jako kravina? No, naopak. Většině takových těch pubertálních dětí přijde MC jako kravina. Nevím, jak to myslíš, ale prostě já nevím, znám tolik dospělých lidí, který mají rádi Minecraft a který ho hrajou prostě a tak, že jako já nevím, no. To přijde spíš naopak. Mně to přijde spíš naopak, že to tak úplně není. To je prostě jenom podle toho, kde se pohybuješ, v jaký společnosti a tak, že jo. Ty jeden neli dva? No dva rozhodně, dva, vždycky z dva. Jedině dva. Pokud nepočítám odřené koleno, tak se mi nic nestalo. To je nejlepší, Pavle, to je nejlepší, s tím souhlasím, to jsou naprosto parádní tyhleto věci. O, dokonce jsme našli takovouhle věc, to jsem ani nemusel se tady nějak přebrozovávat přes tu bažinu, to se mi líbí, to mám radost.
Možná ne, protože Pedrovi je přes 40 a hraje ho. No však, tak jako i tady na tadyhletom streamu, že jo, je prostě spousta lidí dospělého věku a baví je Minecraft. Jenom teď, když se podíváte do chatu, tak je tam spousta takových lidí. Tak já nevím, to prostě nejde takhle říct všeobecně. A tamhle je další, tenhle ten světlej pán. Bych chtěl najít nějakýho, který prodává nějaký pěkný tyhle ty, nějaký pěkný knížky. By se docela hodilo. Mimochodem tamhle je ještě tato věc. Už to mám už to mám nic s pár dní časem si zvyknu? Ne, to jsem nestihl. Vůbec nevím, co tam zase bylo za věc. Máma má ještě dotykový mobil. No prosím vás. Moje třeba ne. Moje třeba ne. Já bych řekl, že ti, kteří nevědí, co je Minecraft, přijde Minecraft jako kravina. Já s tím souhlasím, no, já s tím souhlasím, Galactusy. Ti, kteří nevědí, co to je, tak to nějak moc nemají rádi a odsuzují to často. To bych řekl, že je docela dobře vystihnutý, no. Jsme dnes na prd, ale přidám se k ostatním. No, tak to je velký špatný. Vy všichni na prd, já dneska docela v pohodě, když jsem byl takový utahaný, ale jinak to, no. Ale nevím, tak to je špatné. Ahoj, Ševčenko, vítej. 4 testy, prosím tě, a na oběd jsem napravil buchtičky s krémem, aspoň že tak. Doufám, že aspoň na tech si spošmáknu. Mý táta nechápe to, že v dnešní době, kdy je grafika tak vyspělá, že mu to připadá jako blbost, tuhle z kostiček, ale vždyť o tom to je. Tak jako to je úplně to samé, jako kdyby někdo řekl, že v době, kdy já jsem byl malej, tak už byly hračky na nějaký, já nevím, jaký tý, a stejně jsem si vždycky nejradši hrál s kostičkama. Jako to je úplně stejný názor, že jo? Prostě úplně blbost. Tak. Myslím si, že hra, která rozbíjí tvou kreativitu a představivost a dobře se přitom učí Aina. Já si umím hodně dobře, díky si umím hodně dobře angličtinu, učitelka jen doporučuje. V podstatě je to učební program. No však jsou státy, kde se normálně Minecraft vyučuje. Je to udělaný jako to, jako učební tenhle ten předmět. Nebo ne předmět, že jo, ale prostě je to, jak si to? Tam zakomponovaný do toho plánu učebního. Takže je to tak, no. Nevíš, proč mi jde obraz pozadu? Obraz ti nejde pozadu. Nebo nevím, proč by ti měl jít pozadu, jakože teďko jdu jakože pospátku, jakože už jsem skončil a teďko za chvilku se dostaneme k tomu, kde jsem začínal. To je zajímavý. Bylo docela vtipný. Jsem na chvilku, prosím tě, kličko, tak lepší na chvilku než nikdy. Nebo než vůbec. Tak budiš vítána aspoň na chvilku. Spousta her se dnes vrací grafikou do 90. let, je to tak, no. Je to tak, s tím souhlasím. Ale příběh má vypracovaný na kvadrát. Je z toho pak trhák. To ono. Tak co bude, veme se ta voda, nebo se neveme? Jo, dobrý, děkuju pěkně. Jak to vypadá tady? Jo, jdeme tudy k tedy. Tak jo. Jsem nějak si jako malý hrál s vybitejma baterkama a balíčkama od kapesníku, inteligencem byl. No tak to je super, to se vyplatí. Jsou státy, kde se MC vyučuje, třeba jako Triton. Ano, samozřejmě. No ne, ale v severních státech se to někde vyučuje, já nevím už, co to je za to. Jestli je to přímo ve Švédsku, nebo já jsem slyšel něco o Norsku, ale nezdá se mi to moc. Ale nevím, no, jakože prostě je to tam takhle udlaný a prostě s tím, že to rozbíjí kreativitu a dává to, že jo, dává to nějakým způsobem takhle ty děti dohromady, že je to nějakým způsobem prostě rozbíjí tu jejich kooperaci a tak. Nejlepší je hrát anglické hry, kdo ví, kolik slovíček jsem se z nich naučila. No, asi tak nějak, Rose, asi tak nějak. Všechny mě holky kritizují za to, když hraju, pařím Minecraft, tak vím vše sájiny. No, jasně, no. Tak to je jejich problém, viď. Teď vykrádáš teprve klášter. Tadyhle to nebyl klášter, tenhle to byla faraonská nějaká možná hrobka. Tady to není stát, ale měsíc, no. Asi tak nějak. Ahoj, Filipe, vítej. Jak pak se dneska měl, jak pak se ti dařilo a jahoj. Po delší době, omlouvám se, že jsem to nebyl, ale zas ta škola a to chyběl jsem ti samozřejmě, ale popravdě jakože to ono, popravdě jakože vůbec se ti nedivím, že jsi tady nebyl takhle dlouho. Od škola to je jasné, že to je přednější. To vůbec no problémo. Por favor, se tak jako favoritovatosti týče. Tak co, bude tady nějaký dobrý vesničan? Nebude. A bere mi to půl srdíčka za to, že jsem blbej. To se vyplatí. Pane, kam běžíte?
Kam běžíte? Kam jste běžel? Sem? Nic, 35 papíru, no tak to se taky hodně vyplatí, teda jak tak koukám. Ten pocit, když jsem se včera učil slovíčko torch, to se vyplatí, no. To se hodně vyplatí. Všichni to nevěděli, tak to je krásný, to se vyplatí hodně. Můžu spinkat, dobrou noc, bolboj, krásně si vypinkej, dobrou noc ti přeju, dobrou chuť a ahoj, dobrou noc. A dobrou chuť a další dobré věci. Uvažovala jsem, že si MC přepnu na ruštinu, protože proč ne? No, protože proč ne, no. Asi tak nějak, jak jinak to okomentovat, než protože proč ne. A ještě ty jsem, tohle to jsem ovšem nechtěl. Tohle to jsem chtěl a tadyhle to jsem chtěl. Tak, tadyhle mi dejte nějaký zlatík ještě a můžeme vyrážet. Já měl jeden čas Minecraft v němčině, že bych se k tomu vrátil? No, dobrý nápad, Carlos, myslím, že se to vyplatí. Děláš někdy minifilm ze screenshotů? To už jsem udělal. OK, zkusím MC zapnout v němčině, jaj. Tak to je ono. Tak to hodně štěstí tedy. Dajte gaming, jak jsi to sakra udělal, že jsi tam dal takhle tu mezeru dlouhou, bože. Děkuji ti za follow, vítej do TKK, ať si tady líbí, ahoj. Jak pa to dneska šlo? Budiš vítán. 6letý brácha, už taky umí slovíčka jsem si však, to je jasné, že to se takhle naučí, no. Takže tudy jdeme, jo. Vzpomeneš si vůbec na první hru, co jste kdy hráli? Já bych řekl, že na schovku. Mně to byla, nebo nějaký pacičky, takovouhle blbost. byla na PC Perestrojka, Gods, Transporticoon, to byl trhák. No, tak já na počítači jsem hrál jako první Morhuny, asi bych tak typoval, a celkově jsem nějak jakože takovýmhle v elektronický nějaký podobě hrál asi nějakýho Mária nebo nějakou takovou kravinku. Vítej Kimi, jak pak se dneska měl, jak pak se ti dařilo, budíš vítán, ahoj, ahoj. Vítej, já tě zase jednou vidím. Dnes byl skvělý den, měl jsem grillovanou cuketu a barbecue steak, Takže stejček, jo, tak stejček bych si taky dal, to neříkám, že ne. Dobrý, už nevím, tak už nevíš, jo, jak je to možný, dajte. To by si měl teda vzpomenout, to ti doporučuju. Jinak teda nevím, jakože jakým způsobem tady chceš teďko přežít. Přece tadyhle nebudeš jen tak zahanben tím, že nám nepovíš, co jsi měl dobrého. A nebo tak budeš, no možná jakože těžko říct takhle z hlavy, že jo, ale tak. Rybenka, no je to rybenka, no. Tak ona to je rybenka, Jakube. To zní tak jakože komicky, ale je to rybenka. Normální název. PC to byl POP, nevím se POP. Na PC Mario. Já Mária jsem na PC nikdy nehrál. Nikdá. Jsi mě dostal na schovku, jasně. No tak jasné, však. Já hral Heroes a nechápal jsem to. Tak to ani nevím, co je. Taky Heroes of Might and Magic určitě. A já nevím, co to bylo. To jsem nehrál nikdy tyhle ty hry. Nevím, vím, že spousta lidí to hrála, ale nevím, já jsem se k tomu nikdy nějak nedostal. Doom 1, prosím tebe. Teda ten je jinak bohatá čestá, přesto v ní nic není, tak to se taky nevyplatí. Měl jsem burger, ale už neměli, no špatný. Je špatný, burger je super. Jedna pak Quake taky. No tak já Quakea jsem hrál akorát tady v Minecraftu. Bohužel jenom Quakecraft, to je všechen Quake, který jsem hrál. Dneska jsem se měl hrozně, no spousta lidí se dneska měla nějak divně. Nějaký divný den, nějaký erekce na slunci zase, nebo něco takového. To je zcela jasné. Já na počítači poprvé hrál hru takovou, nepamatuju si, jak se to jmenuje, ale vím hry, které jsem hrál potom, byly to Slepice, Pekakana, nevím, co to je, a RC Cars, a pak mě bratr zaujal, jak hrál Gothic, tak jsem si to musel taky zahrát a od té doby hraju téměř jen RPGčka. No i ty jeden, Galactusy, i ty jeden. Já třeba ne, no. Ten pocit, když Captain Sparkle začal streamovat a já zůstanu u tebe. Prosím tě, ani nevím, že začal streamovat. Tak to jo, i on jeden. Já ho ani nesleduju, ani nevím, že nějak streamuje takhle.
Vidíš to, tak to jsem jedině rád, Tony. To jsem jedině rád, děkuji. Napísí ve škole nějaký výukový ptákoviny, jasné, no, klasika. Já stunt? Stunt nevím, ani co bylo. Prostě první půlka devadesátek, jasné, no, jasné. Já jako malý hrál jako první hry na PC Age of Empires 2 a pak Wolfenstein 3D a Duncan Nukem 3D. Prosím tebe, tak já nehrál třeba ani jedno z toho. Já fakt nehrál většinu her, no, jakože většinu her, se kterou na mě přijdete tady, tak tu jsem nehrál. Náhodou, já jsem měla dobře, dlouho jsem spala. No, to je super, Kefil, to je dobře, aspoň že tak, to se vyplatí. Však ale, děkuji ti za hosting. Ahoj. Vítej. Jak se na slunce, samozřejmě. Hvězdičky budou mít měsíčky, co? Samo sebou. Jak jsi to uhod? Jak jsi to uhod, Kliome? Prosím tě, ty jsi nějaký věštec, přiznej se. Neřekla Aramaj. Ja, to jste vy. Budište vítáni. Ahoj, ahoj, Maki. Já jsem první hru hrál SimCity 4 a potom NHL 09. Tak to já nevím, no, já jsem třeba hrál NHL nějaký, ani nevím, jaký jsem hrál. Jsem hrál nějaký 07 nebo to bylo taky 09, já nevím, nějaký takovýhle 0 ještě něco, nevím. Těžko říct, nepamatuju si to. A vím, že mi to nezvládalo vůbec, jakože vůbec. A neměl jsem tam třeba ani fanoušky na těch. A potom jsem byl vždycky překvapený, když se řeklo, že jsou tam fanoušci. Jsem si říkal, a co jako. Potom jsem ještě hrál jsem chvíli, jak se to jmenuje, tyjo. Takový ty auta, vy to určitě znáte. Takový ty klasický autíčka, takový ty formulky. Nevím, za chvilku řeknete, jak se to jmenuje. Tak mě se tam třeba nehejbaly ty, mě se tam třeba nehejbaly kolečka. Mě to prostě nezatáčelo, jakože zatáčelo, ale prostě ta textura zůstávala stejná. S tím to totálně nezvládalo vůbec nic. Pak jsem hrál klasicky nějaký demíčka, že jo, co jsem vždycky našel v nějakých CDčkách. Hej, miláčci, ahoj, Maki, ahoj. Vítej. Neměl dnes streamovat Alchy? Těžko říct, toho ne, těžko říct, nevím. Každopádně, jestli doteďka nestreamuje, tak asi neměl. Nevím, no, těžko říct. Age of Empires miluju všechny, dvojku a trojku zvlášť. Prosím tebe. Já třeba vůbec nevím, o co tam jde, no. Jak mi máš říkat Bobo? Bobo ti mám říkat, jestli se nepletu. Knockback 2, tak to se mi nevyplatí. Unbreaking 3. No. Jakože ten Unbreaking je hodně lákavý, jako jo. Ale já nevím, jestli to na to dávat, protože potom mě to bude stát strašně moc levelů. Řekněte mi, já si to vemu a uvidíme, no a potom to když tak někde nechám, že jo, protože stejně budu mít plno. Celý den se mi motá hlava, prosím tě, byli jste v divadle, jo, nebo co jsi tam psal? V jedni, tak doufám, že to vám tam líbilo. Co, na čem jste byli? Já věštec? Kdo zase kecal, co to víš? Že to víš? No, to víš, Kliome, to víš. Jeden nikdy neví. Počkat, já můžu tudy? Pff, tak jdeme tudy. Tak jdeme tudy, jestli to jde. Co jinak vyplatí? Doufám, že můžu tudy. Jo, můžu. Tak to se hodně vyplatilo. Strašně moc lidí nedokáže pochopit, že jsem nehrál hry, které hráli snad všichni. No, jenomže já měl první použitelný počítač v 15 letech a to bylo v roce 2009. No však jasné, no, Karlo, si to já chápu. To já chápu naprosto přesně, jako. Já nevím ani, jakože kdy já to, no. Já ani nevím, kdy já jsem získal nějaký první počítač. To bylo. No, asi ještě před tebou, Carlos, asi ještě před tebou. Ale hrál jsem většinou nějaký starší hry, když už. Měl jsem taky jakože takový velice, velice pochybný počítač, jako to nebudu říkat, že ne. Malý princ, tak toho jsem nikdy nehrál teda. To jsem akorát čet a strašně mě nebavil. Jak to, že Alchy dostal móda? No, protože je to Tritonian. Age of Empires prostě strategie buduješ hříši a likviduješ ostatní lákavá a poutavá strategie. První díly byly oba jedna, cože byly za doby starověkého Říma, dvojky byly za starověku a trojka byla za dob kolonizace. Prosím tě. Tak to vidíš. Tak to vidíš teda.
Já nevím, mě ty strategie nikdy nějak moc nebavily. Street Fighter na PS1, ach jo, to je moje srdcovka. Tak to já jsem třeba na PS-ku nikdy nic nehrál, protože jsem PS-ku nikdy neměl. Já začínal s PC 286, myslím na 12 MHz. Tenkrát to na dost bohatě stačilo, jasně no. Jasně, jasně. A tak já nevím, no, těžko říct, že jo, prostě pochybnosti. Prostě starý, starý dobrý. Já mám ráda Malého prince, vůbec nechápu, zakázal bych ho. Já nevím, mně se to taky nelíbilo. Mně se to taky nelíbilo, Maki. Já jsem to nikdy nepochopil pořádně a prostě je to divný. Nevím, no. Vždycky z toho byli všichni úplně totálně odvařený, jak je to úplně nejlepší, jak je to jejich nejoblíbenější knížka, nevím co. A nevím, mně to prostě přijde divný jenom. Prostě nevím. Mně přijde, že ten pan si trošičku šlehnul, nebo se ožral a napsal takovouhle hovadinu. Jako jinak já to nevidím. Kolonizace Ameriky lépe. No, to jo. Malý princ je hodně o zamyšlení. No, nevím. Jakože je to o zamyšlení, ale prostě nevím, jako no, nepřijde mi to, nevím no, takový pochybný. Překlad je hustý, Filipe, Němčin je luxus, what? Jo, ožral, no. Asi tak nějak. My četli v 5. třídě, z 26 lidí to pochopili dva, já tomu věřím, Verčo, no. My jsme to taky takhle museli nějak číst hned nějak z kraje a prostě nevím, přišlo mi to úplně zbytečné něco takového číst, když jsem vůbec nevěděl, o co tam jakože go. Ahoj Kubexíku, vítej, jak pak censka měl jsi, jak pak se ti dařilo, budíš vítán, ahoj ahoj. Vítej, vítej. A děkuji za flow, snad se tady ještě někdy uvidíme. Malýho prince nikdy nečet, tak to ti gratuluju, Carlosi, to ti gratuluju. Máš rád Sám doma jednička? Hele, nevím, je to dobrý film docela, ale jako já nevím, že bych ho nějak extra totálně musel, to se taky říct asi nedá, co to je? Já bych jakože se tam rád dostal. Jakože já nejsem žádný odborník, ale dneska se mi to tady nějakým způsobem docela laguje. Já u Malého prince přečetla první 10 stran, pak jsem to zavřela se slovy ne, ne, ne. No, já se nedivím, Bajdo. Já se ti fakt nedivím. Je, hele, vesnice? Tam jsem nebyl asi, že ne? Tak jsem doště mrknout. Já se ti nedivím, Bajdo, no, jakože já, kdybych to nemusel číst, tak bych to taky nečet. Že bohužel měli jsme to totálně povinně, takže se nedalo nic jiného dělat. Snad mě vyléčíš, jenom jsem zase nemocná. Prosím tě, Maki, tak se dej dokupy. Tak se dej pořádně dokupy, ať je lépej. Budu ti držet palce a pořádně to, pořádně si dej čajík a tak a hele, Britain Book, tu nechci. Děkuju pěkně. Díky opět za hezký večer, lidičkové, mějte se hezky a někdy opět zase zde, dobrou noc, PG, zítra bude líp, jo, určitě klidujeme, určitě, zítra je pátek, tak snad už to bude lepší zítra u vás všech. Každopádně dobrou noc ti přeju, dobrou chuť, děkuji za to, že jsi se zastavil a dobrou noc, Kliome, ahoj. Já jsem Malého prince snažila pochopit, ale v mojí hlavě se stále objevovaly slova, co to sakra, no, asi tak nějak, Rose. Takže nevím, no, prostě nevím. Je to, určitě to bude dobrá knížka, když nad tím chcete přemýšlet úplně totálně do hloubky, co tím myslel. Ale já nevím, no, jakože když si chci něco přečíst, tak nechci přemýšlet nad tím, co tím myslel, ale chci, aby on mi to nějakým způsobem ne naservíroval, ale prostě, aby to nějakým způsobem dávalo smysl a abych prostě nemusel 2 hodiny přemýšlet nad tím, co mohl myslet tadyhletou větou. Což prostě Malý princ o tom je, že jo. Jen ta liška mě iritovala, tak to jo, Tony, tak to jo. Na Malého prince čet do strany 50, pak jsem si řekl dost, to mi za mé psychisk zdraví nestojí. To jo, no. To dneska jsem vypila 15, čili už nechci víc. No, tak to chápu, to bych totálně strávil zbytek života na záchodě a pořád bych jenom potřeboval lulat. Takže to, co tě nedivím, to bych taky nezvládnul tolik čajů. To seš dobrá teda, jakože 15 čajů to je nářez.
Já jsem ho přečetl asi třikrát, ale furt si nepamatuju, o čem to je. Jediný, co si pamatuju, tak hezký příběh o malém klučinovi. No mně to právě nepřišlo hezký, mně to právě přišlo úplně blbý. Já ten příběh jako takový mi přišel prostě úplně blbý, proto se mi to hlavně asi nelíbilo. To na to zamyšlení, tak to je prostě divný, jakože je to takovýmhle stylem, ale nevím, ten příběh prostě mi přišel takový zvláštní, no. Si mi to jen zdá, ale neběží na druhou stranu? Ne, neběžím. Běžím správně. Na moje učitelka klavíru na mě pořád nadává, že jsem to nečetla. A co jako? A pořád mi to nutí a prej mi tu knížku v pondělí půjčí, abych si to mohla přečíst. Velký špatný. Nevím, jako no, to je, tak to jakože... To je jakože gl, bajdo. Takže gl, hf. Ta knížka je jako Mariánský příkop, je to moc hluboké na zamyšlení. Přesně tak, Rous, přesně tak. S tím souhlasím, no. To je hodně dobrý přirovnání. Takže já třeba se rád zamýšlím nad věcma, jo, ale prostě nevím, no. Asi tadyhle to není zrovna věc, nad kterou bych se chtěl zamýšlet. Se mi rád zamyslím nad jakoukoliv kravinou. I tadyhle v chatu jsou určitě lidi, který to už poznali z toho z mých slohovek a ze všech možných věcí. Kdy, jen tak mimochodem, věděli jste, že na Twitteru, když píšete nějakou věc, takže na Twitteru i v soukromých zprávách je znakový limit? Já jsem to minule zjistil. Údajně tam je. Nezjistil jsem, kolik je to znaků, to jsem netol. Ale musel jsem to rozdělit na dvě půlky a nebylo to úplně vončo. Neměl jsem z toho úplně radost. Prostě ať ho zakážou a bude. Přesně, přesně. Ahoj, Jakufáku, vítej. Jak pak se dneska měl, jak pak se ti dařilo, budiš vítána, povídej, jak pak to dneska jde, jak pak se ti daří a ahoj, vítej. Co pak dneska dělal, jak se ti dařilo? Asi v pondělí náhle přestanu umět číst, to se nedivím, no. To nehodlám číst, takže asi tak, no. No, nedivím se, bajdu. Zase na druhou stranu potom k tomu, že jo, potom je to super knížka k maturitě, protože to máš přečtený fakt během dvou přestávek. My jsme to takhle udělali, že jsme si prostě půjčili Malýho prince, přečetli jsme to a měli jsme víc staráno, že jo. Easy peasy, lemon squeezy. To jsme takhle udělali přes takový seznam knížek, který jsme si všichni přečetli povinně. A to byly takový ty, který jsme si prostě tak vždycky půjčili a během jedné přestávky dvou jsme to dočetli a bylo. A měli jsme fakt takhle úplně totálně všichni ten samý seznam. Tam je tam klasicky 144 znaků, není Filipe. Na mobilu je limit 144 znaků, ale když seš na počítači, tak tam máš velký limit, jakože hodně velký limit. Nevím, kolik to může být, ale bude to hodně znaků. Já jsem tam ještě pořádně nevyznám na Twitteru. No, tak tam máš jedno kefeo, že jo. Ty to zas na nic tak moc nepoužíváš, takže to je celkem jedno, si myslím. Tadyhle to tak, to jsou soukromé zprávy, kdy prostě tam klikneš na takový to a máš soukromý chat přímo jenom s jedním člověkem. Nevím, jestli tam jde nastavit i s vícero člověkama, lidma, asi jo, asi jde, ale nevím. Jinak jsem tu chviličku ještě před cestou, krásná věž, co v ní bude. Jo, děkuji moc, Maky. Hele, budovní Nedrvárty. Teďko se omlouvám, že jsem vám tadyhle takhle drknul do mikrofonu, ale nějak jsem se potřeboval podrbat, takže tak. Budovní Nedrvárty a ještě není vůbec nějak vymyšlená, no ještě. Tadyhle to jsou úplný takový ty základy, který potom teprve budu nějak šperkovat. Kdyby byla i v reálu, tak průzračná voda, no, já nevím, tak však, jak kde, že jo, někde je takhle průzračná voda. O, akorát mi byl autobus, no krásný, šikula, to se prostě vyplatí. Bentiso, čověče, ty jsi tady taky neměl follow, to mi nepovídej. Já myslel, že jo, tamhle to už jsem si říkal, co to sakra za mega kaktus, a ono jich tam víc za sebou, se vyplatí. Proč si myslím, že jsou tady samé holky, samé ne, ale je jich tady spousta, jen co je pravda. Jen se pravda mouku. Knížky k maturitě jsem taky neřešil. Nakonec jsem si vytáhnul knížku, o který jsem ani nevěděl, že ji mám na seznamu. No tak to se hodně vyplatí, Carlosi. To se hodně vyplatí. Tadyhle to, kdybych udělal já, tak já bych to sice nějak
nedal dokupy, jakože co se tak kupovatosti týče, protože jsem o těch knížkách nikdy nic nevěděl, takže jsem si to musel přečíst a navíc by mě ta učitelka sežrala, ale tak nevím, no super jinak. Vítej zpátky, Uhličko, i s Photoshopem, co jdeš photoshopovat, i ty jedna, hodně štěstí. I ty jedna, že už nebudeš používat malování, no jo, to jsem si mohl myslet. Chudák malování, takhle ho odhodit. Je to doma, gratuluju moc, hony, ty Alchy, gratuluju moc, nádherný čas. Gratuluju ke stovce, potom ti musím pustit rachejtličku. Nezapomeň se o níž tak přihlásit, kdybych na to zapomněl. Gratuluju a děkuji za 100 hodin stráveného času tady. Krásné. Ahoj Kajvík, vítej. Jak pak se dneska máš, jak pak se ti daří a budeš vítán, ahoj, ahoj. Směre, tvořím vlastní resource pack a snad nevadí, že jsem použila tvou vodu. Však v pohodě, nevadí vůbec, spíš naopak. Jsem rád, že se líbí. Jsem tady tajně na tabletu, no i ty jeden, bullboy, i ty jeden. Jsem taky nikdy nevěděl a stejně jsem z naší skupiny dopadnul nejlíp, jsem budu z 9, tak to jo. Tak to je skvělý, to gratuluju. Ahoj se, bossy, vítej. Ahoj i tobě, Jirko, tak tež vítej. Ahoj, ahoj, jak pak jste se dneska měli, jak pak se vám daří a ahoj. Tak děkuji, že jsem vás mohl poznat. Oho, děkujeme. Já jsem s tím mu učit, prej, no prosím tě, i ty jedna. Tak to hodně štěstí. Tak to bych prej asi nechtěl zkoušet. To bych asi nedal. Máme každý rok 21 knížek za měsíc. Za měsíc to máme mít přečtené a zatím přečet jednu. No, tak to se vyplatí. Za měsíc to máme mít přečtené. To je velký špatný, no. Jakože, proč za měsíc zrovna? Jakože do konce roku, jo, nějak. Nebo jakože ne úplně do konce roku, ale nějak takhle, dejme tomu. Tak to je ono. Tak hodně štěstí, ať to stihneš. A nebo ať se na to nepřijde, že ses na to vyprd. Mám se dobře. Daří se mi dobře, úplně nejlíp. Jsem totiž zamilovaná, gratuluju. To je skvělý, Kajvík. To se vyplatí. Tak to gratuluji převelice. Před asi 20 minutama jsem dostal rage u lulka, tak jsem si přišel uklidnit. No tak i ty jeden, Bobo, i ty jeden. Tak budeš vítán. Ahoj Vendulko, vítej. Jak pak se dneska máš, jak pak se ti daří a ahoj. Budeš vítána. Chyběl se mi, promiň, že jsem tu fakticky dlouho nebyla, ale jsem na dovolené. Byla jsem na dovolené, no i ty jedna, kde jsi byla? Prosím tebe, kde jsi byla, co jsi tam dělala, jak se ti tam dařilo, jak se tam líbilo, povídej. Je fakt, že už tady dlouho nebyla, no já jsem si říkal. Dobrou noc, Rose, krásné si vypínky a dobrou chuť, ahoj, ahoj. Dobrou noc. Ahoj, době na ty, tak též vítej, ahoj. Jak pa tobě se dneska daří a ahoj. Vítej, vítej. No, já to prý taky nedávám, moje výborná angličtina ruší za vše. No, budeme muset trénovat, Uhličko, budeme muset hodně trénovat. Však jsem ti to říkal. A na ty děkuji za follow, člověče, jsi tady neměla follow, jo, no neblázni, to jsem ani nevěděl. Tak budeš vítána do TKJK, ať se ti tady líbí a ahoj. Co ty tady? Dva glowstone, no tak to se nevyplatí ovšem. No, tak nic, no, tak běžte pryč zase, pane. A jak nic nenajdeme, tak jdeme dále. Byla jsem v Itálii u rodiny, hrozně se mi chyběl. No, ty nám tady taky určitě, Vendulku, jako to si píš. Ono se to nezdá, ale ono každý takhle člověk, vždycky, když takhle chybí na tom streamu, tak je to potom znát. Tak jsem rád, že jsi zase zastavila, že jsi na nás nezapomněla. To je super. A jak tam bylo, pěkně doufám, aspoň že tak. Kecmate, i tobě děkuju za follow, tak tež vítej do TKK, ať se ti tady líbí mezi námi, ahoj, ahoj. Vítej, vítej. A jak to jde dneska? Také jsem tu dlouho nebyla, také jsem byla na dovolené. Prosím tě, Kajvík, ty taktéž, no i ty jedna. To jsem nevěděl, že ty taktéž. Tak budeš vítána naspět tedy. Ježišmarja, co jsem tadyhle proved.
No a tamhle máme další tuhle tu věc. No prosím vás. Děkuji za milé přijetí. No není vůbec zač na ty. Není vůbec zač. Doufám, že se tady uvidíme častěji. A fakt musíme. Rozhodně, uhličko, rozhodně. Pořádný doučování se vždycky vyplatí. Zahrej multiplayer. Píš celýma větama. Já nevím, jakože co jako prostě. Jak je tobě? Hele, mě docela dobře, i když jsem nějaký utahaný docela po dnešku, já nevím proč. Ale prostě bylo venku nějaký takový divný počasí. Popravdě teďko docela uvažuju, jestli nepůjdu zalehnout nějak chvíli po cestě. Jestli tady budu ještě nějak strašit nebo tak. Protože já nevím, fakt jsem docela takový nějaký utahaný. Dneska, když jsme jeli tým, já jsem vám to ani neříkal, dneska, když jsme jeli busem, tak jsem normálně tak chrápal, až jsem se probudil, až když jsme byli až na busáku. Takže jsem prostě vystupoval, nebo prostě zbudil jsem se a rovnou jsem šel ven. Což se mi nestává prostě, že jo, vždycky se zbudím nějak, tak když tam zacouváváme někam, nebo nezacouváváme, když tam zajíždíme někam takhle do zatáčky nebo tak. A dneska úplně takhle na pána. Takže nevím, uvidíme no, uvidíme. Si na mě kašle, temlí toho, ne, temlí to. Ze mě se stává tichý divák, ne, velký špatný Filipe. Smire, tak já jdu spinkat, mám zánět dutin, bolí mě hlava, jaj, tak ať se ti to pořádně zlepší, dobrou noc ti přeju, dobrou noc, teda dobrou noc, dobrou noc, dobrou chuť a ahoj, dobrou noc. Nevíš, prosím tě, jestli jdu hrát minihry na PS Vita, nemám ponětí, já jsem tadyhle nějaký tyhle ty věci nikdy nepoužíval, takže fakt nevím. Nemám ani trochu ponětí, fakt nevím. Kudy mám jít, tudy? Ne, tudy. Asi 3 měsíce jsem tu nebyla, byla jsem v New Yorku a potkalo mě štěstí, zrovna byl PewDiePie. Prosím tě, tak to jo, tak to je super. To je pěkné. Ty provokatéry, ale tak OK, miláčku. No, já si myslím, lásko, já si myslím. A bych řekl, že to bude nejlepší nápad. Ne, tak jako to se vždycky hodí, viď? Se vždycky hodí nějakým způsobem umět, už jenom kvůli tomu, že třeba teďko bys měla jednodušší potom práci s Photoshopem. Nejlíp bylo, musela jsem obnovit šatník. Jaj, tak to jo. Tak doufám, že si obnovila nějaký pořádný pěknosti. No víc fajtis, vítej fajtisy, jak pak se ti dneska daří, jak pak to jde, já celkem dobrý, akorát jsem utahanej. Takže proto říkám, že nevím, jak to bude dneska teda ještě takhle s nějakým extra dlouhým tadyhle vedením nebo něčím takovým. Ale vítej, jak pak to dneska šlo? Já dneska nejsem nějaký výřečnej, to je špatné, protože když už nemám o čem mluvit, tak je to špatné, páč jsem nejukecanější člověk Evropy. Fakt, prosím tebe, Filipe, i ty jeden. Tak vítej, nejukecanější člověku Evropy. Představuju ti nejneukecanějšího člověka Evropy. Dank Tung Kwon. Děkuji ti za follow, vítej do TKJK, doufám, že ti tady mi zámi bude líbit a že ještě někdy přijdeš. Jak pak se dneska máš, jak pak se ti daří a budeš vítána, hoj, hoj. Jak pak to dneska jde? Povídej. Dlouho jsem to nebyla, takže nikam. A jej, tak to jo, Vendulko. Já nevím, no, jakože těžko říct. Uvidíme. Neříkám tak ani tak, na moje slova stejně dojde, ale nevím. Těžko říci. Ale jak je možný, že nestihne ani to, že když píšu, že mě ignoruje. To jsou podmínky tohleto. Pardon. Těžko říct takhle z hlavy, no, těžko říct. Nevím, jak jsem tě mohl takhle ignorovat tolikrát, omluvuju se. Snad to bude lepšejší. Jsem nemocná, pořád zvracím a bolí mě hlava, prosím tě, to je velký špatný. Tak ať se teda brzy dokupy, pořádně si zalehni, pěkně do klídečku a ať je to lepšejší. Ne, nic. Aha, on je to tady takhle zabezpečený, no tak nic teda, když to říkáte, tak prejdeme normálně. Ani jsem nevěděla, že tady mám 150, no to je parádní, Vendulko, všem to se vyplatí, gratuluji. To je nádhera. Ty hraješ na Peaceful? Ne, hraju na Hard, tuším, ano, na Hard. Přece 6 lidí, to už je moc, no těžko říct, Alchy.
Těžko říct takhle z hlavy. Je to mnoho, ale ještě pořád se to dá nějakým způsobem občas aspoň chvilkama stíhat. Ještě pořád to nejsou takový ty únorový návaly, co tady byly, takže je to ještě nějak tak snesitelný. Než by mi to teda nějak extra vadilo, ale přece jenom takhle se tady dá lépe i pokecat trochu. Jsi úplněk? Ne, to se bude hrozně spát. Jaj, dneska je úplněk, jo. Tak to zase jednou nevyspím, no to je nádherný. Tak já nevím, jakože fakt zase asi bys měl až v tom létě. Já fakt nevím, jako to je otřes tohleto. Co se bude dělat? No, to těžko říct. Všechno možný se bude dělat. Mě se daří na pána, tak to je super fajty si. To je super, aspoň tak. Neignoroval jsi mě tolikrát, jen asi 7krát. Ne. A co jako, Bajdo? A co jako? No, tak to je pěkný. To je teda pěkný, to už se nevyplatí. Když hraješ na hard, tak proč tam nejsou zombíci a td. To je z toho důvodu, že jsem totálně desynchronizovaný tadyhle v tom světě a že prostě jak načítám pořád ty další věci a jak už jsem taky daleko, tak prostě už to tady dělá kopičiny. Takže tak no. Takže budeme muset dělat nějaký... Když bych se teďko relognul, tak by tady byli. To je prostě pochybné. Dangrasy, děkuji ti za follow, vítej do TKK, ať si tady mi známi líbí a doufám, že ještě někdy přijdeš, ahoj. Hraješ na hrad? Na hard? Myslíš na hrad? Ano, Uhličko, myslím na hrad, jak jsi to poznala, prosím tě. Jsi nějaká odbornice přes hrady, přiznej se. Cože to už je zase úplně, no to mi povídej, Foržo, to mi povídej. Já jdu spát, jdeš spát? Tak dobrou noc, honey, dobrou noc, pěkně se vypínkej a dobrou chuť, ahoj, ahoj. Není úplně jak měsíc je v novu, no tak co melete? Tak co melete, dámy a páni? Jak to je tadyhle s tím? To je Tylons, tady taky není ani v úplně, ani v novu. Tak co to melete? Štít nebo krump, anebo torč, důvod kreslení. What? Štít, krump nebo torč? Já bych řekl, že redstone torč. Když už, Wolfe, co ty na to? By šlo, ne? Kolik máš už nachozených bloků? Těžko říct, ale každý díl bych měl nachodit 20 000 bloků a mám 117. díl, tak si to můžeš spočítat. Moc dlouho tady nebudu, jsem nemocná, tak to jo na ty. Tak se pořádně uzdrav, mám sebe antibiotika a nějaký ten Ibalgin, jsem už 2 týdny doma, už začínám bláznit, to chápu, no to chápu. Tak se pořádně uzdrav, jestli budeš pinkat, tak dobrou noc ti přeju, případně kdyby si u toho usnala, tak taky. A ahoj. Jasně, hrát je mým pánem, to se nedivím. Ještě aby ne taky. Takový dobrý párky hrát se taky vyplatí občas. To už jsem tady 2 měsíce, já myslel, že díl. To tady jsem 2 měsíce, jo takhle, no těžko říct, Vendulko, taky jsem si myslel, že díl. Ale tak, však těžko říct, no. Tě to jedno celkem, jak dlouho tady jste, že jo. Dneska je vlastně den vzdělanosti, prosím tě, Kefeo. No tak to jo, tak to bych se měl vzdělávat víc. Teda jsem hradní paní. No to teda si, Uhličko. To teda si. Jsi hradní slečna. Jdu se umejt. Tak hodně štěstí, Filipe, nezapomeň šnorchl, snad se neutopím. Znáte mě, no jasné, jasné, uvidíme. Uvidíme. Ještě tak na pána, souhlasím. Chceš obejít temzí svět dokola, to nejde. Ale můžeš dojít nakonec, ale tam já jdu a tam dojdu. Tak prej zůstávám, Lid mě nechce pustit, no prosím tě. Lid je jeden. Tak budíš vítán nazpět, nebo já nevím jak to říct, no prostě. Budíš vítán z neodejítí. A co jako? Co jako tohle to zase je, sakra. Hlavně jsme tu s tebou, přesně tak, no přesně tak. Můžete redstone torch do levé ruky. A dopraví nic, však já nechci hrát nějaký updatey, který jsou s tím, který jsou takový ty pochybný s tím. Na co jako? Takový ty pochybný, kde máte 2 ruce, takže do druhé ruky mi nic nedávej, prosím. 2 miliony 340 tisíc bloků, no je to možné, Fightysi, je to možné. A co jako? A tadyhle to my nějak se veme, neveme, ne, tak prej nic, no tak jdeme. Jsem nejvíce divný, včera jsem tu byl 2 měsíce a nikdo a něco a dneska jsem tu 3 hodiny, co? What?
Jednu na kutě, dobrou noc, Foržo, krásně si vypínkej, dobrou chuť a ahoj, dobrou noc. Dneska hraje Sparta proti Villarealu. No prosím tě, tak jestli ho sleduješ, tak hodně štěstí těm a těm, kterým budeš fandit. Aha. Já nevím, kudy mám jít teďko, ono tady není ani měsíc, ani to. Já typuju, že tudy, vypadá to, že se rozednívá. Jo. Ne, takže tudy. Rozednívá se. Co to melu. Kdy kašlu na to, naštvalo mě to. No, tak budeme muset trénovat, uhličko. Budeme muset trénovat, to je jasné. Jak dlouho natáčíš? Já nenatáčím, já pouze streamuju. A streamuju od 6.8. To znamená 8 měsíců a 1 den. Zatím je to 1-0 pro Villarreal. Dvojtečka, o, jinak Šáfíku, vítej, já jsem tě zapomněl pozdravit, omlouvám se. Všimnul jsem si, že jsi přišel, ale nějak jsem na to zapomněl zareagovat, nebo takhle, takže budeš vítán, ahoj. Ahoj, ahoj. Vítej zpátky, Kelly, vítej zpátky. O co se tu jedná? Těžko říct, Kelly, jdeme normálně na cestě, takže nevím. Fuj, Sparta, fotbal, moc, jsem, moc tady nemusím fotbal. No, prostě fotbal, no je zlo. Já si teda dám do ruky Redstone Torch a na záda meč, nevá? No, tak na záda klidně, Wolfe, na záda klidně. A co jako, já si do Google napíšu smířený a vyleze mi tohle, a co jako? No, já to nevidím, uhličko, ale potom bych se na to rád taky podíval, to mě docela... Co to bude za blbost zase jednou? Ze včera jsem byl členem TKJK 2 měsíce a dneska jsem členem TKJK 3 hodiny. Gratuluju, Mouku, gratuluju. Jak dobrou těm, co jdu, hají, ahoj, co přichází. Je to tak, já tak tady souhlasím. Potom budu pozdravovat. No, pokusím se, Foržo, pokusím se. Když na to zapomenu, tak se omlouvám, ale znáš mou paměť. A budu se snažit. Tam se mé vítej, jak pak se máš dneska, jak pak se ti daří a budeš vítán, ahoj, ahoj. Jak pak to dneska jde? Vítej. Vítej nebo snad lítej, nebo něco jiného dělej. Mám radši hokej než forbal, florbal. Já nevím, já třeba nemám rád ani jedno. Ale když už bych měl na něco koukat, tak bych si asi vybral ten hokej, no. Ale jako nevím, ani jedno z toho nemusím. Tato jste, děkuji za follow, vítej do TKK, ať si teda líbí, ahoj. Jsem tě ještě nezdravil, vítej. Tak měl popřát k 8 měsícům, zpětně přeju. Oho, děkuju, Bobrico, děkuju. Proč nehraješ z webku a proč bych s ní hrál? Sportuješ nebo jenom sedíš u kompu? Jenom nesním u kompu, ale nesportuju. Co budeš dělat, až dojdeš na konec? Těžko říct, co se ještě uvidí. Těžko říct takhle z hlavy. No, Lucí, ty už tady máš 18 hodin, cože? Prosím tebe. Jsem taky nevěděl. Já radši motorsport, to teda, jen co je pravda. Tady jsem hodná, pošlu ti to sem, i ty jedna, děkuju moc, uhličko, děkuju. Tak jo, takže kudy? Kudy tudy do Betléma? Na slečnu, přesně ano. S tím souhlasím. Poulen si zabej. Bej. Bej. Je, jak je fajná písnička už, no prosím vás. Takhle už jakož na pána, jen tak? No to teda, vypadá to, že všichni jdou na kutě, takže přizpůsobím, moc mě tenhle stream bavil, děkuju a dobrou noc. Jo, děkuju na ty, dobrou noc ti přeju, dobrou chuť a ať je to lepčejší, ahoj. Dělal jsi nějaký sport? Asi spíš ne. Musel jsem odejít, pardon, no i ty jeden, Asparáhu, ty jsi byl odejít, tak budíš vítán a jsem rád, že jsi byl zase přijít. A ahoj, Gabčo, vítej, jak pak se dneska měla s... Ježimara, cože? A co jako? Jsi toho úplně lek? Já se toho úplně lek? A budíš vítána, Gabče, jak se ti dneska dařilo, ahoj, ahoj. Vítej, vítej, nejdu špatně, jdu správně. Ček mene. Do Betléma přímo za nosem, já souhlasím. Já souhlasím. Je ty si Hypixel well-known member? No jasné, ještě aby ne. Ještě aby taky ne. By bylo divný, kdybych nebyl po takové době well-known member. Ještě k tomu, když tam mám tohleto. Ještě k tomu, když tam mám takových, takže takových kilů a všeho,
nevím, no, prostě bylo by to divný, kdybych to nebyl takhle to. To by bylo trošičku pochybné, asi bych tak typoval. Že vtipná věc je ta, že jsem dostal jedno jediný záporný hodnocení na tom, na fóru. Co se tak jako vlnou memberství týče. Pak jde špatně, fakt se ti bohužel tadyhle ten tronel nedaří. Já to taky povalím, jasně, dobrou moč i tobě, Karlusi, krásně si vypínkej, dobrou chuť a ahoj, dobrou noc. Je co to? Kam jdeš vůbec? Jdu do Farlence ještě dál. Kolik začíná druhá část streamu? Jak jako druhá část streamu? Jak to myslíš, Kecmate? Záleží, co myslíš druhou částí streamu. Jestli myslíš tu cestu, což je taková druhá část streamu, tak bych typoval, že ve 20:30. Čas jsem tady, vítej zpátky, RTPlay, vítej. Jak pak jsem skaměl, jak pak se ti dařilo a i tebe, Franku, nebo Franky, vítej taktéž, i ty dovdy. Vítejte všichni, jak pak se vám dneska daří, dámy a páni, jak pak to jde a jahoj. Je, hele, další vesnice. Dneska vesnicový den, se mi tak zdá. Vesničnej. Kolik jsme dneska našli vesnic, jakože fakt mnoho mi přijde. Počkej, tak já si takhle jednu vyfotím asi a dám jí tam jako náhleďák. Protože, why not? Ať tam máme aspoň něco. Jsi někdy streamil s Webkou? Ano. No co jako, proč to je zas nahoře? Ale už dlouho jsem ji neměl zaplou, jen co je pravda. Takto. A takto. Jo dobrý, psala jsem ten test z fyziky mám za dva, jsem šťastná, ale zapomněla jsem, že zítra píšeme z češtiny, takže stávám klasicky, abych se ještě učila, jelikož dneska jsem to nestihla. Velký špatný gabčo. Tak hodně štěstí, ať to zvládneš pořádně. A jinak gratuluji té dvojce, to je super. Gratuluji. Dneska je vesnice jedna za druhou, ano, je to tak, no. Mimochodem nevím, jestli jste si toho všimli. Ale v určitém úhlu, teď když jsem běžel, tak tady takhle problikávalo mezi tím kaktusem takhle a tady. Tadyhle mezi těmi jednotlivými blokama, tak tam problikávala textura toho písku zatím. To je hodně zajímavé. Mohli byste mi, když tak prosím vás, někdo napsat do toho do soukromky, že se to bude jmenovat vesnice jedna za druhou nebo něco takového? Kdo to tam vy to? Název vesničný díl? Jo, Tony, mohl bys mi to prostě ty napsat do soukromky? Ostatní nemusíte, děkuju. Ostatní mi to nepíšte, jenom Tony. Protože pokud mi to napíšete ještě vy ostatní, tak tady budu mít zase spam. Akorát tak. Jakou obtížnost hraješ? Na hard. Aby to bylo aspoň trošičku nějak tak šelánožový, když už nic jiného. Tak a pome tedy. Já jsem dneska ve škole nebyl, no prosím tě, tak ty jsi flákal, jo, i ty jeden. Já zítra se flákám, takže to zítra si vynahradím. Ale tak to jo, i ty jeden. Na cestě jedině pramen zdraví vesnicový, já souhlasím. Co děláš s těma studnama? No, to víš, jako já tam takhle si z nich beru vodu. Dělám s nima to, k čemu jsou určeny. Co jiného by se taky dělalo s vesnicema, prosím tebe. Mám poslat 10 000, rozhodně, Jackmane. Pošli 10 000, to je 10 000 kuřat. Tenhle tak z KFCčka, souhlasím, podle mě by to bylo dobré. Dobrý nápad. Akorát nevím teda kam, ale tak proč ne. Ahoj Maty, vítej, jak pak jsem měl dneska, jak pak se ti dařilo a budíš vítán, ahoj. Jak pa to dneska jde? Tony, do toho, do soukromky. Ne, jakože takhle. Tak to je jedno, tak ty nevíš asi, jak se píšou soukromky. Dobré, tak... Zneužijeme Bajdu. Bajdo, byla bys prosím tě od té ochoty a napsala mi to do soukromky? Vesničný díl? Děkuji. Byla bys převelice hodná.
Mě bylo špatně a už je mi lépe, no tak aspoň tak doby, to je dobře, to se vyplatí. Ano, Rixliny si, copak? Copak se díje, prosím tě? Co budeš dnes dělat ve streamu? To, co dělám teďko. A co budu dělat potom, těžko říct, buď to budu něco dělat, anebo nebudu nic dělat. To už záleží, jestli budu něco dělat, nebo nic nedělat. Možná, že se budu připravovat, jo, vidíte to, zítra je pátek, takže zítra ještě nic, já vám to ještě zítra řeknu, ale v sobotu si nejsem jistý, jak bude stream, protože máme na Triton svolanou takovou schůzku na 6. hodinu, tuším, nebo na 5. já si nejsem teďko jistý, nějak takhle, jo, děkuju moc, Květ, děkuju. A tím pádem si nejsem jistý, jakým způsobem to stihnu, ale nejpozději na cestu bych tady chtěl bejt, ale nejsem si jistý, jak kdy přijdu. Takže tak. Já to nepochopil s těma studnama, já tam, jak si tam hodil vodu. Já jsem ji tam nehodil, já jsem ji akorát vyndal. A z Prahu. Mirku, dneska se mi chce nějak brzo spát, mě taky, Gabčo, mě taky, právě proto přemýšlím, jestli teďko vůbec budu tohleto. Jestli teďko vůbec budu ještě nějak po cestě něco dělat nebo nedělat, no. Takže už půjdu, nedivím se ti, dobrou noc ti přeju, Gabčo, krásně si vypinkej, dobrou chuť a ahoj, dobrou noc. Já budu dělat, gratuluju moc, Rixliny si, zase vyplatí, gratuluju. A vítej, Libore, ahoj, jak pak se dneska měl, jak pak se ti dařilo a ahoj, vítej. Děkuju moc, Uhličko, krásně to chtěl říkat. Pane Smířenej, jste srdečně zván od pana Fajtise na svačinku do KFK, to se mi líbí, to zní hodně dobře. Ovšem, jakože tohle toto, prosím vás, už to nepište. Vás to píše strašně moc, jakože já jen jsem řekl, že aby to nepsali všichni, tak prostě už tady mám třetí soukromku, ale jakože děkuju, ale už nemusíte. Vítej zpátky, Filipe, ahoj. No dobře, ale proč? Protože už nemám v tu chvíli žádnou vodu. Dobře, vodu potřebuju, ale já ji totiž vyleju takhle vždycky z toho důvodu, že takhle běžím a vem si, podívej se na moje boty. A já jsem je ještě nesundal, že jo? Jsem ještě nesundal, takže vem si, jak to tam asi musí smrdět. A vem si, že se v tom pořád koupu. Bože, další člověk, který mi to posílá do soukromky. Dámy a páni, už na to kašlete, prosím vás. Že fakt... jsem oslovil jednoho člověka, který mi to neposlal a ostatní mi to všichni pošlo, tak to je krásný tohleto. I vy jedni, rošťáci. Check hype, co? A co jako? Jak jako check hype? O co jde? Smírku, sranda je, že nevím, koho jsem dědek, tak to se vyplatí. Ahoj, Lambo, vítej, jak pak censka měl jsi, jak pak se ti dařilo a ahoj, budeš vítán. Muckuje i tobě, Uhličko, i tobě. A co se týče teda té vody, tak vem si, že já si v tom pořád máčím ty nohy a jako potom jdu takhle po té poušti a vem si, co bych měl pít, že jo, musím pít to, co mám sebou takhle v tom kyblíku. No a tohle to se mi fakt pít nechce, takže musím nějakou chvíli občas obnovovat. Směre, po cestě musíš ještě něco udělat, dneska dáme 495 hodin, včera si držel ty mě, dneska budu držet já tebe, no i ty jedna, Majdo. I ty jedna. A kolik ti chybí? Aj, Ledy, vítej, jak pak se máš dneska, jak pak se ti daří a budíš vítán, ahoj. Ahoj, vítej. Už jsem si vzpomněl, jak to udělat, tak to jo, Tony, tak to gratuluju. Jsem dvojnásobný strýc, gratuluji. Smire, vím, jak můžeš pojmenovat dnešní díl, já už to mám vyjmenovaný, pojmenovaný, Filipe, v pohodě. Kdy bude další stream, prosím vás? Když se podíváš do popisku streamu, tak to dozajista zjistíš. A pokud to nám nezjistíš, tak já ti to řeknu takhle, protože si tím nejsem jistý, jestli tam napsaný, ale bude zítra. Je každý den stream. Pokud není každý den, tak je to oznámeno na Twitteru, ale jinak je každý den. Lucky, vítej, jak pak se dneska měl, jak pak se ti dařilo a budíš vítán, ahoj. Jak pak se ti dneska daří? Až tak dětský hlásek, tak rozkošný, jo, děkuju. Děkuju a uvažoval si, co se stane, když zemřeš? No, když zemřu, tak budu muset jít od posledního spawn pointu a hledat svoje věci. O, gratuluju, Uhličko, ke 360, nádherný, gratuluju převelice. Jak jsem se měl, no jsem dneska v bytě u rodičů na večeři,
A mámě volala její kamarádka a věta začala, ne, já to nestih, ale hostage mode, reach mode activated, vůbec nevím, co tam bylo, ale tak to je velký špatný, no. To by mohlo být lepší, jde to, ale mohlo být líp, co ty, no, tak nějak podobně, ledy, tak nějak podobně. Znám pečivo. Lášku dostanu taky ohňostroj, prosím, rozhodně, lásko, rozhodně. To si piš? To je pochopitelné. Počkej, a ty si... Takhle, já si nejsem teď jistý, ty už jsi měla ohňostroj, nebo ještě ne? Zastav a najdi si to. No, ono by to bylo jednodušší, že jo, ale já, kdybych to nedával na YouTube potom, tak bych to tak udělal, jenomže problém je ten, že bych tam potom scrolloval 2 hodiny a bylo by to na prd. Takže tak, asi. Takže raději ne. A co jako tohle, to mi řekněte teda teďko. A co jako? Přesně mi chybí 2,2 hodiny, takže to zvládneme. Ne, a co jako, Bajdo? A co jako? Rupinka, dobrou noc, to není krásný z vypinky a dobrou chuť, ahoj, ahoj. Ale já to musím resetnout, ten MC. Už mi to nenačítá. No počkejte, já to možná nemusím resetovat, asi nejsem jistý, já možná můžu dát jenom takhle relog. Uvidíme. Zpět, vítej zpátky, Kavu, vítej zpátky. Se zatím našli strašně moc vesnic. A strašně moc chrámů a všeho. Jo, vypadá to, že to bude lagovat. Jo, dobré, tak pak potom se na to podívám ještě, kdybych to nesích ještě jednou. Přijdu rodičům na večeři a mámě volala její kamarádka, věta začala tak, že už má jinou práci, než u těch aut a samozřejmě jsem to slyšel, tak jsem zařval přes celý byt. A co ty to stá? Proč děláš ve školce? No, tak to je pěkný. Tak to je pěkný, Lambo. Dvojtečka, o. Právě, že neměla. No, prosím tě, a jak je to možný, Uličko? Tak to musíme napravit. To musíme napravit teda, to je potom jasné. Asi budu avkovat chat, nějak to tady, jasné, no, je to tak, je tady nemálo husto. Takže hoďme štajdle takhle ještě jednou, tuhle tu věc a jezdíme. No co, 2,2 hodiny, to je skoro nic, to dáme. No, uvidíme, Majdo, uvidíme, snad jo. Svět z moderátorů, tu je Alchy a Bot, jo a Pedomír, jaj, dvojtečka o. Nevím, v kolik hodin zítra začíná stream, Kličko, nemám to nikdy naplánovaný, sleduj Twitách a zjistíš to dozajista. Že jde posílat chat do MC, vím to, Mouku, ale nepřijde mi to jako dobrý nápad. Tak. A pome tedy. Pome jezdit. O, on je 62,8, no i ty jeden. Chodil jsi jako menší na nějaký nástroj? Já jsem chodil na nástroj jak jako menší, tak jako větší. A co jako, proč to nejede? Já měl dneska střevní den. What? Střevní den? On měl být dneska nějaký střevní den, Lambo? Jakože, no... Jo, takhle, už mi to došlo, po včerejšku. No, já radši pomlčím, Lambo, já radši pomlčím. Lagy džungle, ne, Uhličko, ne. Akorát jsem už měl docela zaplněnou tuhle tu paměť. Jsem pořád nemocná, to je velký špatný, za druhé pololetí jsem byla jen a pouze 6x, prosím tě. Tak to je velký špatný. Tak hodně štěstí, ať si to nějak dá dokupy. Můčela střeva, no. Jak vidíme, říká se snad rozkaz, pane, ne? Počkej, Bajde? Rozkaz, pane? No, tak jo teda, na pána docela, Bajde, na pána. Se vyplatí. Dobrou noc, Kličko, krásné vypínky, dobrou chuť, ahoj, ahoj, dobrou. Kdo mít ohňostroj za 100 hodinek? Každý má ohňostroj za 100 hodinek. A ten, kdo ho neměl doteďka, tak ten si o to musí říct, protože já si to nepamatuju, komu jsem dělal, ale ne. A komu ne. Ohňostroje. Na co všechno hudební nástroje umíš? Umím na klarinet, na saxofon, možná ještě něco bych malinko to zahrál na flétnu, ale pochybuju o tom. A nevím, no. Úplně něco, jakože úplně nějaký skákal pes přes ovec bych možná zvládnul i na klavír, ale jako to těžko říct, no. Dáš něco jiného než Minecraft? Podívej si do popisku streamu, je to tam psáno.
Mám už po třetí za sebou antibiotika, velký špatný trest, tak ať si dá hlavně brzo dokupy. Ať si dá brzo dokupy a těle je pej. O, Lambo 299,1, no prosím tě, ty taky dneska budeš mít asi 300, co? I ty jeden. I ty jeden. Jsou krásný časy samý, no, to je pravda. UHC? Nope. Nevím, jestli to někdo znáte, tu písničku, asi ne, co? Taková blba. Cimre, ale já od něho stroj neměl, já o ničem nevěděl za 100 hodin. No prosím tě, Filipe, to je velký špatný. To by se mělo napravit. Co budeš zítra dělat? Zítra budu spát, až se prospím, jakože se nejspíš moc neprospím, tak budu nejspíš dělat nějaký kopičiny na počítači, nějaký věci do školy a tak, a potom budu někde na TSku nebo na Discordu, tam si budu povídat a potom půjdu na stream a budu tady hrát. Na tom boji určitě se někdy domluvíme, Mouku, ale nevím kdy, fakt nevím kdy. Mám na klavír klarinet a flétnu, to je parádní, kecmaté, to je super. Fekální výplach, cože to? Ježíš Maria, co jsem to slyšel? Snad radši ani nechci vědět, Lambo. Mám 5,2 hodiny, no tak lepší jak nic, joke powere. Nebo joke pavuře. Lepší jak nic, to časem, pokud tady budeš nějakou tu, že jo, tak ono se to nezdá, ono to fakt nabíhá hodně rychle. Mluvím jen na kytaru, tak lepší jak nic, že jo. To obdivuju každýho, kdo nějakým způsobem si dal takhle na nějaký hudební nástroj nebo tak a zvládá to. Jo takhle, až dám 300 hodin, 300, tak budu dělat rektální výplach. No tak to ne. Tak to radši ne. Ahoj Varwolfe, vítej, jak pak jsi dneska měl, vítej zpět i ty šakale, ahoj. Vítejte. To máš dobrý, já přijedu až ve 3, neboť jsem s kámošem domluvili, že na to kašlem, neboť ve 2 bude přeplněný bus a museli bychom spěchat, takže jedem o hodinu déle, já se nedivím na jednu stranu. Nedivím se, taky takhle občas dělám. Na kytaru hraju už 8 let, to je super, to je super. To je krásný, no, takhle, když to dlouho zvládáš. Jsi fakt super a pohodový streamer, děkuju. Když se nudím, tak si s tebou jdu vždycky zapopovídat. Tak, to jsem rád, Kavu, to jsem rád. Vidíš, a to jsi tady teprve po několikáté, tak doufám, že to takhle vydrží i nadále. Smire, koukneš po cestě na ty fotky, co jsou na Twitáhu? Hele, asi ne, Wolfe, asi ne. Když tak potom úplně totálně po streamu, ale teďko ještě určitě to nebude. Hrával jsem na pianu 5,5 roku a vůbec mi to nešlo, tak to chce trénovat hodně, no. Torgamer6cz, děkuji za follow, vítej do TKK, ať si ti tady s námi líbí a doufám, že ještě někdy jaký přijdeš, stejně tak jakož to i ostatní, kteří tady dneska followovali. Vítej a ahoj! Co to jako je tohleto? Že asi nechci nějak stěžovat, jo, ale docela je to dneska takový nemálo opožděný ten svět, tenhle ten. Takže tadyhle to bude opoždění o 10 minut přibližně. Což není úplně málo, jen co je pravda. Smire, jak se říká milionům? No meloun, takže skvěj melounkovářka, melounová milionářka. No prosím tě, Varwolfe, je ona jedna, kdo by to byl do ní řek? Jinak ty kresby, jak jsou na Twitáhu, tak na Discordu můžete kouknout. OK, já se pak taky podívám. Co máš za mod? Podívej si do popisku streamu, tatoste, a zjistíš to. Je tam všechno psáno, co by se dalo považovat za důležitou věc nějakou.
Tvůj Smir má známý stream, je to tak? Je to tak, Šakale? Kdo by to byl řek? Mráčku, vítej, když ty píšete, na co tu hrajete, tak já vám řeknu. Hraju na kytaru, housle, někdy klavír a teď umím... A na ten umím jen základní věci. To je super. Housle ty jsou skvělý, no, jakože to musí být docela taky zajímavý na ně umět. Já bych třeba chtěl umět na čelo. To musí být úplně super. Znáš hru TF-ko? Hele, TF-ko znám, ale nehrál jsem ho nikdy. Myslím, že ti to laguje kvůli těm čankům, nevím, jak se to píše. No, ono to nelaguje ani tak, jakože jo, ale prostě... To je kvůli desynchronizaci mezi klientem a serverem, tadyhleto. To je tím, že jedu na lodičce. A tím taky, že to načítám a tak, prostě to je všechno dohromady, ale hlavně je to kvůli té desynchronizaci klienta a serveru. Že to prostě udělali blbost tím, jak to dali takhle na ty dva styly. Jaron Hervy, gratuluju! Ježíš Maria, Rixner jsi, tak to na to zapomeň. Na to zapomeň, to fakt číst nebudu. Smir čelo, to je 8 nástroj, že? Já mám hrozně rád, no. Mám na 3 nástroje. A to je mi teprve 11, tak to gratuluju. Jestli je čelo jenom 11, tak bych se tebou tím tady úplně nechlubil, protože tím pánem bys na Twitchi neměl ještě co dělat. Si Juki na čelo umíš hrát na čelo, ne? Přesně, Hony. Přesně. Aloha, skvělý tobě, Michael, ahoj. Jak pak tobě se daří? Měl jsem se dobře, k večeri jsem měl zapečené nudle, no tak doufám, že si pošmáknul, to zní hodně dobře. To zní hodně dobře, takový zapečený nudle, takhle jakože vemeš nudle, že jo, takhle smrkneš, že jo, zapečeš to. No, proč ne? Jestli ti to jede? Dnes to ušlo k obědu k kuře na paprice, já nemám rád kuře na paprice, ale tak snad si pošmáknul. Koukneš pak na můj skin, až budeš mít čas, hele, můžu potom, ale asi až po streamu, jak jsem říkal před chvilkou, nevím jak to tento noc dělám. No co je tadyhle to jako zase? Tak počkejte, tak já hold musím to zase resetnout, no. Aha, to jak jdeš na Hypixelu. No, dejme tomu, Mouku, dejme tomu. Boleli ho z toho ruce, jak přestal? Jak přestal, no prosím tě. Já bych čekal, že ho budou bolet teda spíš, jak na to hraje, ale tak OK. Vítej zpátky, Joudel, ahoj. Uvidíš vítána. Nudle vlastní výroby, no tak to jo. To se vyplatí, Michael, to se vyplatí. Co kdy nemá na tyči dělat? No, nevím, někdo komu je 11 let, tak by tady neměl být podle všeho ještě vůbec přítomen. Já umím na 12 stroje a plánuju, že začnu se učit na saxík, takže tak, já se nedivím, no. No je to dobrý nástroj. No nervy, to se nedivím. Kdo by taky neuměl, to je... Pořádnej ten, ale je to umění někdy. Je to někdy umění se to pořádně naučit. Vítej, Borečku, ahoj. Jak pak se dneska měl, jak pak se ti dařilo, ahoj, ahoj. Když vítá, napovídej, jak pak se ti dneska daří. Daří nebo daře, nebo něco takového. No jak to tady vypadá vůbec s tímhletím? Abych typoval, že ještě není ani poledne. No to víte, že ne. Normálně fakt dneska to bude asi tak typuju, že o 11, o 12 minut. Což není úplně nic moc teda. Ale doufám, že aspoň narazíme na nějaký ostrov, nebo na něco, na nějaký, ani ne tak ostrov, jako spíš na nějakou pevninu, na nějaký další kontinent. Co aby se to vyplatilo. Nechce se mi tady přenocovávat zase na vodě jako včera. 10 let, no tak to gratuluju. Fakt jako nevím, ale úplně bych se tadyhletím tady extra nějak moc nechlubil. Asi. Čím na Valchu? Já i na Valchu. To taky žoviální. Na dva, který vydávají zvuk prt a krk, tak to je ono. To se taky vyplatí, to jako... Kdybyste byli na začátku streamu, tak byste zjistili, že to asi taky trošičku ovládám. A co jako? Krásné. No, tak to jo, no. Tak to jako jo. Co na to říct, prostě víc než tak to jo. Jsem roztomilá, díky Wolfe. Joudel je roztomilá, to rozhodně. Ještě aby taky nebyla. Joudel musí být vždycky roztomilá. Není liž pravda?
Ale na nervy, když hraješ, to musíš citem, jo, je to tak, musíš takhle pořádně do toho dát to srdíčko a tak, že jo. To je jasné. Je 9, no komu by taky nebylo, mě taktéž. Mě vlastně 8, já jsem se splet. Takže jako jo, no já to chápu. Šekal von Islandian Mr. Faxny Harejkjavík, no prosím tě. I vy jeden pane Islandianovitý. Občas točím knoflíkama v autě na rádiu. No i ty jeden. I ty jeden, Lambo, i ty jeden. Tak lepší jak na ničem, že jo? Neumět hrát. Smire, ale na nervy, když hraješ, tak to musíš s citem, to se musí umět a taky svůj nástroj musíš nechat psidicky, což je psidichicky, psidichicky, asi psychicky si myslel, nebo já nevím, v pořádku, aby na ní šlo hrát znovu, to je pravda, no, to souhlasím. Když někdy je to náročný. Ahoj Meganel, vítej, jak pak se máš dneska, jak pak se ti daří, ahoj. Kolik ti vůbec je? Když se podíváš do popisku streamu, tak bys to teoreticky měl zjistit. Já už jsem se včera dozvěděla, že jsem kid a je mi 7 let. Byla jsem odhalena, no to ty jsi byla, Majdo, no. My to víme dávno, akorát jsme to nechtěli říkat takhle veřejně, že jsme tě nechtěli takhle pohoršovat. Mladá opět něco peče, sice nevím, co to je, ale vypadá to na něco velkýho, podle toho, co posílala za fotku na FB. Jaj. To jste jako zjistil podle toho, co posílal za fotku na FB. Nebo počkej, ty jsi vlastně říkal, že jsi u rodičů, co? Nebo co? Tak to je ono. Tak to je žoviální. Zcela bodré. Teď už nemáš takovou cenu. Hej, tak to jo, to není na mě. Náš pixeloréze? Asi ne. Nic mi to neříká. Směre, nekoukal ses na toho Matrixy se nekoukal, čověče. Nějak jsem se na to vůbec nedostal, šakale. Včera jsem nějak tak usnul relativně brzo. Jo, vlastně už si vzpomínám, no, včera jsem usnul hodně brzo. Jakože po tom, co jsem šel spát, tak to bylo v cukuletu. Aha, tady já se vám omlouvám teď, že tady nic moc neto, ale jsem rád, že tady nějakým způsobem to zvládám přeskakovat. Ahoj Sirupe, vítej, jak pak se dneska měl, jak pak se ti daří, ahoj, ahoj, budíš vítán. Jo, naštěstí za chvilku jedu už k sobě, takže si to hodím na iPad, dám k budíku, k autu a jedu. Jaj, i ty jeden. I ty jeden. Možná to tu zaznělo, ale chci se zeptat na to, co to přesně hraješ a jakým rokem. Co přesně ty hraješ a jakým rokem. Jo, na co přesně? Jo, já teďko už nehraju na nic, ale hrál jsem takhle, skončil jsem před 2 lety, ale hrál jsem na klarinet a to 11 let, 12, nějak tak, 11 let asi. A já nevím, no, asi dva, ne, tři roky na saxofon, ale tak jakože to bylo takový, nevím, no, takový jakože prostě chvilka, že jo, takže nějak tak to, ale tak ono je to hodně podobný tomu klarinetu, takže zas takový rozdíl tam v tom nebyl, takže si myslím, že je relativně v pohodě. A to je všechno, no. Co se tak jako týče nějak takhle aktivně. Dřív jsem hrál ještě na flétnu, to bylo asi 2 roky nebo rok, já nevím, asi 2. Ale to mě nějak moc extra nebralo a tak, takže jsem nakonec přešel takhle na ten klarinet a bylo. Půjdu, dobrou noc, Galactusy, krásně se vypínkej, dobrou chuť a ahoj, dobrou noc. Asi bys nám na streamu nezahrál, co? Ale je to těžko říct, no, vzhledem k tomu, že streamuju teďko poslední dobou takhle na večer, tak asi moc ne. Možná někdy v létě můžeme něco takhle to, no, ale já nevím. Já už nic asi takhle pořádně nepamatuju. Ani nevím, jestli mám nějaký pořádný plátky vůbec ještě. By se muselo zjistit, ale no, těžko říct, asi, nevím, mohli bychom něco províct, ale těžko říct. Já nevím, už si asi nic pořádně nepamatuju, bych musel asi něco hodně natrénovat. A asi by vás to nějak moc extra nezaujalo, protože já jsem hrával jenom klasiku.
Takový ty novější to mě nikdy nějak moc nebavilo, jakože něco záživného. Že ono tadyhle to bylo záživný samozřejmě vždycky, že jo, ale nevím no. A navíc takový ty záživnější většinou bývají spíš nějaký duetový, anebo víceroetový písničky, ale nevím, těžko říct, můžeme někdy něco zkusit vymyslet. Dvojtečka O, šakele, dvojtečka O, Fixíku, děkuji za follow, vítej do TKJK, doufám, že ti ten mi s námi bude líbit a že ještě někdy přijdeš. Pojde, jak pak se ti dneska daří a ahoj, vítej. Chodím na klarinet a jakého nebo jakou si měl učitelku? Já jsem měl učitele takového starého a úplně úžasný, jakože nemůžu si stěžovat. Jsem moc rád, že jsem narazil na takovýhle toho, že jsem měl takovýhleho učitele, takže tak. Takže naprostá paráda. Teďko, co jsem skončil, tak prakticky, jak jsem skončil, tak teďko už tam je jenom tak jednou za nějakou chvíli a je to takový, že tam moc nebejvá, no. Už se ho zabavujou, prostě už je starý takovej. Moc dlouho jsem to nepobyl, musím mít tak dobrou noc, dobrou Meganel, krásně si vypínkej, dobrou chuť, ahoj. No i ty jeden Kudmene, i ty jeden. Čau, ahoj Twixy, vítej, jak pak se máš dneska, jak pak se ti daří a budeš vítán. A jde to, tak to je super. Tak, aspoň tak. Aha. Taky udáme a páni. Takže já vám teďko v tuhle tu chvíli musím poděkovat za to, že jste tadyhle pobyli na tadyhle tu část, nebo na tadyhle tu cestu. Na tadyhle ten díl cesty, doufám, že se vám tady líbilo a že případně ještě někdy přijdete. Teďko půjdeme ještě na chvíli možná na Triton, nebo uvidíme, no já nevím, asi půjdeme ještě na chvíli na Triton, protože Bajda mě tady jinak sežrala. Teďko tady škytám jako na pána, ale tak co už. A tak, takže půjdeme teďko ještě něco tam podělat na Triton, nebo spíš udělat než podělat. A tak tedy. Každopádně vám teda děkuju, že jste tadyhle pobyli, kdo jdete případně spinkat. Případně jestli jste to sledovali na YouTube, tak vám děkuju za to, že jste se na to mrkli a doufám, že přijdete k někdy na stream. Dobrou noc vám přeju, dobrou chuť a ahoj! Tak jo, tedy.